Zbyly definitivně na všechny v plném stadionu, takže probil ten, skočte zavčasu, ať ho máte, ať se dozvíte nejen zajímavé info, které provází dnešní duel mezi Slovanem a Slavií. Pro nás nepochybně šlágr kola, který začne za méně než hodinu, ale abyste také mohli třeba hrát zmíněnou poločasovou soutěž. Co je dobré připomenout, dnešní duel pro nás novinka, videorozhodčí, který bude posuzovat některé možné sporné situace, takže budou chvíle, kdy se třeba bude jedno z mužstev radovat z gólu a my počkáme na verdikt videorozhodčího, zda před tímhle gólem nedošlo k nějaké situaci a gól by nemohl být uznán. Bude to pro nás novinka, tak si tady na stadionu ní si vyzkoušíme. Pochopitelně je jasné, že si přejeme, aby podobných momentů bylo v zápase co nejméně a utkání mělo skvělý spát. Tak i tohle to jsou novinky, které dneska na stadion Unisi přijdou v rámci duelu mezi Slovanem a pražskou Slavií. Thank you.
Sektor A, řada 7, místo 1, východní tribuna, sektor E, řada 9 a místo 17. Mám, já mám. Dobrý. Rozdá.